Víš, co o sobě nevíš ty sám? Platforma to ví. Ví, kdy budeš smutný, ještě než to cítíš. Ví, co si koupíš, ještě než o tom přemýšlíš. Ví, koho opustíš. A nezeptala se tě. Nezajímáš je jako člověk. Zajímáš je jako vzorec. Každé zaváhání, každý návrat na profil, který si měl přestat sledovat, každý obsah, u kterého si zůstal o sekundu déle než ostatní. Z toho všeho skládají něco. Říkají tomu profil. Ty to nazýváš soukromým. Kdo to všechno vidí? Pojišťovny, zaměstnavatelé, státy. Nemusí tě hackovat. Stačí si to koupit. Je to v ceníku. Nebo počkají. Úniky dat přicházejí pravidelně, jako roční období. Tohle není konspirace. Konspirace jsou neprůkazné. Toto má smlouvu o zpracování osobních údajů. Přečetl jsi si?